Olomouc v nejvyšší soutěži šestkrát za sebou neprohrála. Baník, který přijelo podpořit několik tisícovek fanoušků, venku v lize 7 utkání po sobě nevyhrál. Jako první zahrozili Slezané. Tanko dostal ideální pas do běhu a pokusil se překvapit stopena ranou na přední tyč. Olomoucký brankář se ale natáhl a vytěsnil ji na roh. Ve 30. minutě Tanko hezkou příhrou vybídl Šína. Jeho zakončení levačkou vytěsnil stopen. Velké chvíle pro ostravského záložníka tak přišly až později. Za půl minuty se o slovo přihlásil Everton. Vypálil z nějakých 22 metrů pod břevno. Gólman domácích ale předvedl další obratný zákrok. Olomouc získala vedení po rychlé kombinaci. Zorvan vyslal do šance Jana Klimenta, aby prostřelil Markoviče mezi nohama. 0-1. Olomoucký kanonýr tak výborně oslavil své 31. narozeniny. A to nebylo vše. Odpověď Baníku na sebe ale nenechala dlouho čekat. Juroška perfektně zpracoval křížný centr, aby následně přesně odcentroval na přední tyč, kde našel Matěj Šína. Ten do balonu trknul hlavou a srovnal na 1-1. Andrův stadion byl pěkně zaplněn. I díky baníkovské invazi si na jeho tribuny našlo cestu 11 328 fanoušků. Hosté získali v úvodu druhé půle vedení. Everton převzal od Šína příhru, aby mu po obratném zpracování a obehrání Chvátala vrátil balon zpět. Matěj Šín se pak trefil vele přesně o zadní tyč. VAR celou situaci zkoumal. Rozhodčí Hocek posléze gol uznal. 1-2. V 67. minutě si podél hranice 16 naběhl blíže k ose odháněl. Poté prudkou levačkou trefil horní tyč. O 5 minut později zahrozil Everton po Kubalově centru. Brazilský Šikula ale hlavičkou těsně minul. A teď sledujte situaci v ostravském vápnu. Friedrich chtěl odkopnout balon, ale nešťastně trefil Zorovana. Nebylo o čem. Penalta pro Sigmu. Exekuce se ujal Jan Kliment a nemýlil se. 6 zápasů, 7 vstřelených branek a hlavně vyrovnání na 2-2. Olomouc nakonec mohla vyhrát. Odháněl se v nastavení nijak nerozpakoval a vyslal jedovatý projektil, který musel Markovič vyrazit do tyče. Našvihaný Andrův stadion tak sledoval zajímavý duel až do samého závěru. Oba rivalové se nakonec rozešli smírně. Ostrava tak v lize v Olomouci 7krát po sobě neprohrála.